Dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás po přestávce na oběd nebo cokoliv dalšího u třetího bloku našeho dnešního webináře, který se zaměřuje na energetická společenství jako nového účastníka trhu s energiemi. Máme již tedy za sebou první dva bloky, kde jsme se věnovali především otázkám veřejné podpory a výzvám, které přináší energetické a zároveň příležitostem, jak jsme také slyšeli, které přináší energetická společenství v rámci nastavení energetického trhu. Ten dnešní webinář je součástí dalšího cyklu, celkem 6 webinářů, který se zaměřuje právě na energetická společenství jako nový trend v české a evropské energetice. Tento cyklus pořádá expertní skupina Frank Bold s podporou ze státního programu na podporu úspor energie na období 2017 až 2021 efekt 2. A partnery akce jsou Česká rada pro šetrné budovy a společnost Ecolab. Mediálními partnery jsou Solární novinky a server TZB Info. A jak jsem již informovala také na začátku, z konference se pořizuje záznam, který posléze bude tedy všem registrovaným divákům poskytnut, aby si to případně mohli poslechnout znovu, to, co je zaujalo. K dispozici by měly být také prezentace od jednotlivých řečníků. V každém z těch dvou předchozích bloků vystupovali dva prezentující a následovala krátká debata. Ten odpolední blok je o něco delší, takže máme prostor na trochu delší prezentace, případně i další diskuzi. Budeme mít tedy tři řečníky. V průběhu už tedy toho, jak řečníci budou přednášet své prezentace, můžete podle své libovůle posílat otázky prostřednictvím toho tlačítka Q&A, které je dole na tom ovládacím panelu, tady v Zoomu. Zároveň, protože hned první řečnice v rámci tohoto panelu bude přednášet v angličtině, pokud si tedy budete přát překlad do českého jazyka, můžete si zvolit to tlačítko Interpretation, které je tam hned na kraji. Je to takový ten obrázek toho malého globusu. Potom, když se budete chtít vrátit zpět, tak zase si ho odkliknete a vrátíte se do toho hlavního streamu. A to je, myslím, všechno z organizačních záležitostí. Takže v tuto chvíli zde tedy srdečně vítám naše tři řečníky toho odpoledního bloku. Jak jsem již předesílala, jako první bude hovořit paní Ceny Warfi, která pracuje v EDSO, což je platforma pro spolupráci evropských provozovatelů distribučních soustav. Následně se potom dostaneme k prezentaci pana Martina Chytry, který zastupuje společnost EGD, která právě je jedním z českých distributorů elektřiny. Doufám, že to vyslovujete takhle těmi anglickými písmeny, nevím, jestli neříkáte EGD. Může být obojí. Tak super, fajn. A následně zde přivítáme také pana Jiřího Beranovského ze společnosti Ecovat, který nám přednese dvě případové studie týkající se ekonomické návratnosti projektů a energetické bilance. Vítám tedy všechny tři. Dobrý den. A teď se přepnu do angličtiny, abych mohla přivítat paní Warfi. I will now switch to English because I would like to introduce Ceny Warfi, who works as a policy and legal director at the EDSO. As I already said, this is the platform for the cooperation of the European DSOs. And as we've already heard today, the energy communities is a very interesting topic, especially in terms of the cooperation with the DSOs and also the challenges and opportunities that the energy communities bring for the DSOs. So we will be very much interested in your position on what it all means, the development of energy communities in Europe. So now the floor is yours. Thank you very much, Adela and David, for making that possible. I'm so happy to be here. Unfortunately, I cannot speak Czech. I speak a lot of languages, but not this one, definitely not. So I will try to be as clear as possible during my presentation and trying to explain things in a very simplistic way so you are not lost.
But in case that happens, please pause and ask me question, interrupt me, feel free. Now I will try to share my screen. It's a very short presentation. Can you see it? Yeah, it seems that it works. Yeah. So as Adela very, very briefly but correctly presented, I am the legal and policy director at EDSO. It's been quite some time. I am in Brussels dealing with a lot of stuff, from data to energy, clean energy package. And definitely I'm also involved in energy communities that I will try to explain to you today. So the title of the presentation I put Facilitating the Energy Transition Together, because I will start with the good news. DSOs are not the enemies of the energy communities. We try to facilitate and to accommodate them. But before going to that, I will try to just very briefly say what is EDSO. And it's the trusted voice, we call, of the distribution and distribution system operators at EU level. So it's a lobbying association. What we do, every association we represent, that you can see in the screen, all these companies, 41 plus two associations we represent, we try to push forward for specific pieces of legislation at EU level. Renewable Energy Directive, Energy Efficiency Directive, Energy Communities when it comes to Energy Market Directive. So all these kind of things we push forward, we try to accommodate, to propose amendments in order to protect the interests of our members. So just to say more or less where we are based, our members, so we represent more or less all members in Europe. There are some parts, for instance, in Denmark, we don't have a member. Nevertheless, we have informal channels or indirect channels to them too. So now, without any further ado, I will start with the main topic. Just to say I will start with the four principles in which are displayed now on the screen, for the simple reason that I want to make it clear that now we live in a very different world that used to be as a child or even as a grown up. Now everything has changed, the way we do business, the way we think about the future, the way we accommodate our life, and we operate on the daily basis. And that it doesn't come as a surprise. And actually the Commission or any piece of legislation is trying to kind of entail that change in the legislation. The role of citizen has changed so much. We are not talking about active customers or active consumers. Some people call them prosumers. Don't be surprised, not everybody likes that kind of term. It makes more sense, active citizens or active consumers, which entails all of us today in the screen and in the daily life. We want to have a say in the way our bills are paid, our energy is consumed. If we want to change supplier, we need to have that right. So there is no surprise, there is an energy transition going on, and that it has started since the third energy package, and where it is kind of a liberalization of the market. And we wanted to say that citizens shall be now on the center of the world and no longer the market players. So everything you have to do, you have to think about the end customers. That's the way to think about from now on. And the end customers will not be passive and wait for you to do the right things. They need to have a say, they need to have a role, they need to change. And that was replicated somehow in the Green Deal, when stressed the energy transition should be on the benefit of the customers and no one has to be left behind. Now, no one has to be left behind. I'm very skeptical because it's a very ambitious one. I have to say it's a far-reaching objective, which might end losing a little bit of ground here, but it's good to have it in paper. Why I'm saying that? Because anytime we speak about any change in the mentalities or being acceptable by the civil society, we need to think that not everybody will be involved. It's impossible. Think about the elderly people, how to use smart technologies. Think about the remote areas when they still have to think about their living and not to be updated to the level we are speaking today, and how to manage and how to move to renewable, how to build a solar panel and all this stuff. So the third part, energy communities need to have a lot of flexibility and autonomy. That is right. You will see a lot of terminology about the energy communities. Be careful with that too.
They are citizen energy communities, renewable energy communities, self-consumption energy communities. At European level, we don't use any more local energy communities. It is has been replaced with citizens, because local, it has a sense of, it has to be really centered and located while we are thinking about more decentralized level. And when it comes to DSOs that we represent as an association, we just want to facilitate the whole thing. But I'm not saying that this is the most beautiful picture. There are some challenges I will come to later. But let's be positive for a while. We have on the screen the opportunities. Definitely there are a lot of opportunities not to be left aside. And this is replicated on what is the energy community's impact in the energy transition itself, but also what it means for the DSOs on the other side. So enable active customers. It's definitely something good to do. If they are more active, they have more decision-making in the system. Flexibility will be better achieved in the grid network if the active the customers will be active. If they will have a say, or we will opt for renewable energies, this is all about the energy transition. More renewables in the system, more the energy transition will work. Now, that also comes to the second point. If they are quite implicated in the renewables, that will be that definitely will have more flexibility in the system. So that is the best for all the actors involved, all the market players. But why DSOs have to be in this system? For the simple reason that we have always been kind of interconnected between transmission, distribution, and the clients. So it makes sense for us that we will be somehow involved in this masterpiece to accommodate the flexibility and facilitate this kind of entrance. So we are designated to be kind of a neutral market facilitator, and we have been recognized as such. But the challenge for us comes when we are the monopolistic kind of marketplace. We are the electricity monopolist. The only monopoly that exists, why the transition is about, let's not have the monopolies in Europe. So this is, I would say, the first opportunity. Then it comes to the connection optimization. So new connection could be realized more faster as energy communities can aggregate and optimize supply on one side and demand on the other side. So this will be, and it's preferably to be done with DSOs, so we can make them kind of optimistic, but also positive contribution to the overall efficiency level of the energy system. And if we have parallel infrastructures, one from the energy communities and one from DSOs, we can combine synergies and make the energy transition better. Now, when it comes to the last point, quality of supply, it's very important. And I'm saying that as a Greek citizens, because we have a lot of islands. We are the more disintegrated kind of country in Europe. When you can see these isolated islands having like this subsea power lines, and it's very difficult. A lot of shortages and power cuts are happening. So the idea that the energy communities can't actually intervene in the grid connection and increase the supply and resilience of the system could be very beneficial. Supposedly, there will be a small community opting for a wind solar, or they will have a solar power. That could be really good if they can sell the energy to the grid or to DSOs in order to increase the supply of that isolated area. But of course, as I said, we have some challenges. We cannot neglect them. I'm trying to switch to we cannot neglect, because it comes to us. When the discussion about the energy communities was proposed to us and to our members, we don't want to hear about the energy communities. We are the kingmakers now, distribution system and transmission. We already had an enhanced role with the energy package, because for a long time it was only transmission system having all visibility. So let's benefit from that kind of opportunity and let's leave the energy communities. They will be so challenging, we don't want to think about. And then little by little things change, because the energy communities have been very successful in certain countries, Copenhagen, like Denmark, the Netherlands, when they have an entrance program, when they accommodate the energy communities, and it seems to be a very reliable partner in the market.
in some areas, also in Portugal and Spain. So they are seeing the energy communities are not really damaging so much. But we always come to the bad part. They need to have specific roles and responsibilities. They cannot be without implication. If they want to be in the market, they need to follow the rules. So now from a citizen point of view, as I am myself, without talking on behalf of EDSO, I would say, I like energy communities. Let's leave to the people the possibility to think. We are opting in a new kind of digitalization way. The energy, the green energy package is about decentralization, digitalization part, and decarbonization. If the citizen want to make that happen, leave them do that. From a legal point of view, it's also interesting from a computational law. You will say, leave the newcomers to the market and let the market decide who's going to survive. On my head, under the EDSO, I cannot say that. I would say that we want to make sure that if they want to operate and to jump into the grid and they want to have responsibilities as the DSOs, they cannot play around us. They need to have a kind of a framework in which to combine rules, responsibilities, and benefit and the same rights. So we cannot let them out of the context and do whatever they would like to. And this is something that we should also be kept in mind, unbundling principle. The activities are competitive activities and non-competitive activities. And we would like actually to see the energy communities unbundled. It's important part. And when it comes to the tariff, I know that this is a big challenge because energy communities want to benefit from different tariffs from the distribution and transmission system. So this is something not for us to decide, but from the regulators. And please keep in mind that when the legislation will be transposed at national level, there will be a reality check to really say, we will welcome energy communities, we like them. But when it comes to important decisions like tariff, the policymakers and lawmakers will have a big time to decide about that. So just to end, very shortly, I would say that DSOs should facilitate the entrance. There is no doubt about that. Energy communities can benefit much more in many ways. So if it's only for two challenges, I would say there is a way to accommodate them in the future. And what is most important, customers should be left to freely select energy suppliers to active, to kind of manage their own energy efficiency activities. And let's decide to the regulators whether what is the best way to accommodate that. So thank you for your attention and feel free to ask me any question or if something wasn't clear. Thank you very much. I think we can also hear some more details from the Czech case from Martin Hitra later. So I think that later we can also have some more specific debate. But now let's stay on the more general European level. So from what you said, I get that so far the experiences of the DSOs with energy communities in European countries have been more or less positive, even though at the beginning you were rather suspicious, but so far it works quite well, right? Yes, and we were surprised to see that things are moving and acceptance was quite effective. You need to be open-minded, of course. When you see the countries that I flagged for that, it's Denmark, it's Netherlands. They have this sense of being pragmatic. And then very sporadic or isolated cases in southern countries. So I would say there is a future to accept. And of course, it will require a little bit of open-mindedness. But I would say definitely energy communities is a good thing. And talking about the challenges, what would you say is maybe the biggest challenge from the point of view of the security or safety of the grid? If there are any scenarios that may not happen, but also may happen, that could really be cause a serious damage to the system connected with the energy committees, if there are any.
Definitely. This is something very interesting that you picked up, because I forgot to include it in my presentation, but very good. So one thing that we think about is supply and demand. We said it's good because it will increase and will become more important, but we forget resilience and also the security, cybersecurity side of it. And of course, that will be challenging unless it is regulated, or another thing that we are opting with the energy communities to make it clear that should be data exchange. So that's why the digitalization part kicks in, because we said in order to make more resilient, we need to exchange data with each other and to see who is connected to the network, in which moment, how you're managing the network, what are the consequences, and it should be like a backup security basis. And of course, that entails cost, without no doubt. So that is also something that in the whole equation of accommodating the energy communities, the resilience and cybersecurity part shall also be taken into account. I think in the Netherlands, they are already proceeding with this kind of channel of data exchange. Anything happens in the grid needs to be communicated. So everybody knows exactly at what time the network is used and who has influence in the grid. If you don't do that properly, of course, chances of the intervention are higher. Okay, I see. Maybe one more additional question that concerns the European level. I guess because so far the energy communities is a rather a developing trend, which is yet to come. But are there any maybe projects on the European level for the cooperation or a better communication between the DSOs on the one side and maybe potential or future energy communities on the other side? Yeah, thank you. I know, for instance, we have a Department of Projects under the Horizon 2020. They are opting one side of the projects. It's also about the energy communities. If I'm not mistaken, it's Platone part, one of the working streams. But there is little has been done. If you probably you have come across, there is a RESCOOP, who is the Church of Energy Communities at EU level. I say that often because it's the case. They are really, they do a lot in order to expose what the energy community is, but not from the DSO side, because they don't represent the DSO. They are really the cooperation of energy communities. So we started with a paper. So we wanted to flag this, that we are welcoming the newcomers. So this is the first signal to be given. But I think more work will come when the implementation process will kick in, because now the legislation is still in the implementation process. It will take some time in transposition process at national level. When the implementation and the member states will come and then really flag what the issues are, I think there will be a lot of work to explicitly entail what the challenges are from DSOs and the energies from a practical point of view, really. So I think this is, I'm really looking forward to it, because what's happening at national level, only the DSOs that work there can tell us. I see. Thank you very much. And now I will switch back to Czech, because I will ask Martin Hitra to present his presentation, or to say a few words about the Czech case. And then maybe we'll be able to come back and have some questions that will be addressed to both of you. So we will try to manage the switching between Czech and English, but I think we will succeed. So for the moment, thank you very much. And if I may ask you just to stop sharing your screen so that we can now ask Mr. Hitra to share his screen and to show his presentation. Já se tedy vracím zpátky do češtiny a poprosím pana Chytru, jestli by se teď mohl ujmout slova on. Děkuji. Určitě můžu, potvrďte mi prosím jenom, že vidíte sdílenou obrazovku. Vidíme, v pořádku. Tak já to zkusím dát ještě na... Super. Velký super. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. Viděl jsem, že máme online a připojených asi 60 účastníků, takže... Pozdrav všem, moje jméno je Martin Chytra a jsem ze společnosti EGD, nebo jak jste říkal na začátku EGD, je to vlastně anglická zkratka Electricity and Gas Distribution, to znamená, vyjadřuje to přesně to, co děláme, distributor elektřiny a plynu.
A budu se vlastně ve své prezentaci snažit navázat na svoje předřečníky. Část dopoledního bloku jsem mohl zhlédnout a velmi kvituji přednášku právě kolegy Pavla Šolce z Čepsky, který v závěru své prezentace představoval energetický komunity jako v podstatě pomocníka elektrizační soustavě, to znamená někdo, kdo může do soustavy dostávat flexibilitu, a my to vlastně vidíme asi velmi podobnou optikou, to znamená, chápeme to jako nějakou příležitost a pomocníka nového hráče na tom trhu. A stejně tak to, co říkala vlastně v úvodu tady paní Varfis Eco, DSO are not the enemies, but they are try to, nevím, jak to bylo, ale v podstatě nejsme určitě nepřátelé energetických komunit, naopak chceme s tou celkovou transformací pomoci. To znamená, já jsem připravil na dnešek prezentaci na téma energetická společenství, výzvy a příležitosti, neboli přístup EGD, jakožto provozovatele distribuční soustavy, ke komunitní energetice a řekněme možnosti spolupráce mezi právě energetickým společenstvím a provozovatelem distribuční soustavy. Začnu to možná trošku ze široka a hnedka na úvod bychom si vlastně měli vymezit, co to ta energetická komunita nebo komunitní energetika je. Komunita, tak jak ji chápeme my, řekněme z toho technického hlediska, není vlastně nic jiného než systém, ve kterém jsou velmi úzce propojeni spotřebitelé, výrobci, prozumři, aktivní zákazníci, decentrální zdroje a další zařízení či asety, které jsou nějakým způsobem vzájemně propojeny. Zároveň lze komunitu chápat jako další navazující stupeň decentralizace, která je vlastně aktuálně hlavním hybatelem celé energetické transformace. Neříká mi vlastně nic jiného, že už tady nebudou ty klasické velké elektrárny a nebudou tady hlavní zdroje, nebo hlavní zdroje na jedné straně a spotřebitelé na straně druhé, ale bude to teď o hromadě malých zdrojů, které vlastně dokáží mnohem lépe cílit na konkrétní lokální potřeby. Což samozřejmě bude přinášet mnohem vyšší nároky na řízení, na sběr dat, zpracování dat a podobně, ale je samozřejmě na nás, aby jsme tohle zvládli a umožnili. Obecně trend decentralizace tak je samozřejmě akcentován i evropskou legislativou, to znamená, ta vlastně obecně podporuje tyto nové činnosti na energetickém trhu, nové činnosti, jako je právě sdílení energie, to, o čem už tady mluvil kolega z ČEPSu, agregace, sdílení dat a samozřejmě s tím související i zavedení nových subjektů na trh, což jsou aktivní zákazníci, agregátoři, právě zmíněná energetická společenství, provozovatele akumulace a další. O tom, jak vlastně jednotlivá energetická společenství nebo energetické komunity můžou vypadat, bych se chtěl rozhovořit teď v následujícím slajdu. To, co už je jasné, že trend decentralizace a komunitní energetiky se pomalinku prosazuje, můžeme se vlastně inspirovat některými projekty v zahraničí, to, co už tady mluvila paní Varfi. To, co je vlastně na první pohled jasné nebo zřejmé, že těch energetických komunit nebo příkladů energetických komunit či společenství může být celá řada. Komunita vlastně může vypadat zcela odlišně ve městě a na vesnici, jinak bude vlastně vypadat pro komplex bytových domů, jinak bude vypadat pro průmyslový park. Když to převedu, řekněme, do podob České republiky, typicky může být komunita nějaké SVJčko nebo bytovej či panelovej dům, může to být klidně ale i ulice řadových domů, může to být klidně nějaká vesnice, využívají společný zdroj, stejně tak to může být vlastně nějaké společenství pouze aktivně jednajících nebo smýšlejících zákazníků. Přesto je vlastně možný si tam všimnout některých prvků a činností, které jsou proto shodné, vždycky se tam vlastně jedná o nějaké propojení nebo spojení výroby a spotřeby, což řekněme z technického pohledu bude znamenat vyhodnocování aktuální výroby proti aktuální spotřebě. To, co já tady mám vlastně vypíchnuto, je, že každý to energetické společenství bude vypadat trošku jinak, bude mít svoje specifika a bude potřebovat trošičku odlišný přístup, ale tady ta základní myšlenka vyhodnocování výroby a spotřeby zůstává pro všechny stejná. Jinými slovy, můžeme na to vlastně nahlížet tak, že to je obchodní model, ve kterým říkáme, ten, kdo si umí přizpůsobit spotřebu aktuální výrobě, může čerpat určité výhody. A nemusí samozřejmě tu výrobu využívat jen sám, může ji sdílet i s ostatními členy. A koho se tady ta energetická společenství nebo komunita bude týkat, jak jsem zmiňoval, těch typů bude celá řada, ale
Bude se to týkat jak těch stávajících zákazníků, kteří už dneska jsou připojeni a budou se snažit združovat nebo slučovat do nějakých komunit, sdílet si vzájemně benefity z členství v energetickém společenství, tak to bude zejména poptávka u nových projektů. Typicky se bude jednat o nový developerský projekt, kde my už tu poměrně razantní poptávku zaznamenáváme. Je to právě v tom kontextu, co nového můžeme zákazníkům nabídnout, jak můžou maximálně využít ten potenciál obnovitelných zdrojů a jak si můžou tuhle energii sdílet. To, co bych chtěl tady možná ještě ale předeslat, je, že tak, jak to i vlastně evropská legislativa popisuje, primárním cílem té energetické komunity není dosahování zisku. Vím, že už to tady taky bylo několikrát zmíněno, ale opravdu tím hlavním účelem je dosahování environmentálních cílů a především sdílení zelené energie a snižování emisí. To, jak my vlastně k energetickým komunitám přistupujeme, se vlastně i odráží od toho, co jsem teďka zmiňoval na konci. Téma nebo obecně přístup energetických komunit vnímáme jako klíčový a zároveň si uvědomujeme, že právě provozovatel distribuční soustavy v tomto hraje velmi významnou a klíčovou roli. Opět na to vlastně pamatuje ta evropská legislativa, která přímo v té směrnici 944 o společných pravidlech trhu v jednom ze svých článků uvádí, že, a opět to tady mám vlastně explicitně zmíněno, členské státy mají připravit takový rámec, který motivuje provozovatele distribučních soustav spolupracovat s energetickými společenstvími a pomáhat jim se sdílením energie skrze stávající distribuční sítě. A to je přesně to, tak jak my bychom k tomu chtěli přistoupit a to, co těm komunitám nabídnout umíme, usnadnit jim vlastně sdílení energie. To znamená, my můžeme využít naše, řekněme, dlouholeté know-how v oblasti distribuce elektrické energie, v oblasti rozvoji, provozu, servisu a nějaké údržbě soustavy, monitoringu a řízení soustavy tak, aby jsme právě mohli umožnit to sdílení energie v rámci toho systému všech těch zákazníků, spotřebitelů, výrobců, aktivních zákazníků a další. My jako PDS samozřejmě musíme respektovat stávající platnou legislativu, kterou na český úrovni teď aktuálně k energetickým komunitám postrádáme, ale víme, že s příchodem nového energetického zákona a po transpozici té směrnice to bude umožněno. Její právě správná interpretace bude velmi důležitá pro rychlost a celkovou evoluci nebo rozvoj komunit na českém trhu. Typů komunit, co už jsme si tady i říkali, i v zahraničí je vlastně několik. Může se to lišit vlastně v rámci v závislosti na území, to znamená město versus nějaká vesnická sídla. Pořád tam ale musí platit určitá pravidla a to, jak to vidíme z našeho pohledu my za provozovatele distribuční soustavy, tak je asi zřejmě logické, aby právě členové těchto společenství měli jednak průběhové měření, to především právě z důvodu vyhodnocování aktuální spotřeby proti aktuální výrobě. Zároveň to průběžné měření pomůže pro lepší možnost monitoringu, chování celé komunity a celého společenství, případně mapování těch příležitostí pro spolupráci. Zároveň, aby vlastně existoval na centrální úrovni jednotný mechanismus pro zpracování a vyhodnocení těchto naměřených dat. A zároveň, to bych tady opět zdůraznil, aby rozvoj komunit byl zasazen do nějaké ucelené, komplexní místní energetické koncepce daného města či obce. A my jako PDS pak jsme měli vlastně možnost se na tom podílet, pomáhat jim s tím nastartováním, pomáhat jim s tou spoluprácí a nastavit tak vlastně správně vzájemnou koexistenci mezi provozovatelem distribuční soustavy a energetickým společenstvím co možná nejlépe. Pro nás v tomto ohledu budou velmi klíčové vysoké nároky kladeny na sběr a zpracování dat a samozřejmě pořád nesmíme zapomínat na to hlavní a to je zajištění spolehlivého a bezpečného provozu distribuční soustavy. O tom, jakou příležitost nám teda energetická společenství nabízí, zase to, co bych chtěl tady jakoby zdůraznit, cílem té komunity není vlastně se primárně sdružovat za účelem zisku, ale za tím účelem dosahování environmentálních cílů, dodržet tu, řekněme, podmínku dobrovolnosti tak, aby kterýkoliv zákazník mohl jednoduše vstoupit či naopak vystoupit z daného společenství a hlavně,
aby jsme pro naše zákazníky i v energetickém společenství zachovali to postavení zákazníka na tom trhu se vším, co proto souvisí, včetně svobodného výběru dodavatele a dalších věcí. To znamená, kde je tady v tom ten prostor pro tu spolupráci. Pro odpověď bychom zase mohli kouknout do některých zahraničních projektů, kde komunita, tak jak tady bylo i taky dnes několikrát řečeno, může být vlastně chápána jako pomocník celé elektrizační soustavě, v našem případě pomocník distribuční soustavě, to znamená, lze to zase chápat jako systém, který může poskytovat určitou flexibilitu, která může být právě velmi výhodná, velmi potřebná pro řízení distribuční soustavy jako celku a pro využití nějaké lokální optimalizace provozu. Stačí teda v tomhle případě kouknout na to, jak dané energetické společenství využívá obnovitelné zdroje, jestli je uvnitř nějaká baterie nebo nějaký jiný nástroj pro flexibilitu, a stačí už se pak pouze bavit o tom, kdy využívám čistě pro společenství a kdy nabízím určitou flexibilitu danému provozovateli soustavy, ať už distribuční nebo přenosové. Co se týká tady tohoto přístupu, důležité je tam vždycky diskutovat všechna tato řešení právě s vazbou na technickou realizovatelnost a zasadit si vlastně ta jednotlivá řešení do nějaké celkové koncepce města či obce, tak, aby ta synergie mohla být maximálně využita. Pro nás to samozřejmě znamená a otevírá to příležitost k novým službám, o tom vlastně také mluvila paní Warfy ve svém příspěvku, to znamená prostor pro nové služby a produkty pro tyto zákazníky, tak, abychom jim to fungování maximálně zjednodušili a maximálně jsme sdílení zelené energie zpřístupnili. V závěru bych ještě chtěl doplnit, jak se vlastně my z pohledu PDSky na celou tuto tranzici připravujeme. Pro nás je vlastně velmi důležité to především interní procesní nastavení, to znamená, jak budou vypadat nové smlouvy, nové vztahy s tím zákazníkem, jak budou probíhat výpočty, jak bude probíhat sběr a zpracování dat, jaké nároky vůbec na komunikaci s tím zákazníkem budou kladeny. V tomhle vnímám velkou výhodu právě nás jako EGD, že jsme členem skupiny E.ON a můžeme sdílet vlastně know-how a znalosti napříč skupinou s dalšími provozateli distribučních soustav napříč Evropou, což by mohl být náš, řekněme, významný přínos právě na český trh, využít již zahraničních zkušeností od našich kolegů a vyhnout se některým těm počátečním bolestem, které vždycky u zavádění nových věcí se vyskytují, a poměrně rychle vlastně umožnit tady to sdílení energie funkčně i na českém trhu. Jak jsem říkal, pro nás pilotní a testovací projekty mají velký význam z hlediska, aby jsme se připravili na to, jak to pak může fungovat v klasickém provozu. Zaznamenáváme vlastně i poměrně zvýšenou poptávku od měst a obcí po různých typů projektech zahrnující sdílení energie. Typický příklad je, že město říká, hele, my teďka máme peníze, rádi bychom tady dali fotovoltaiku na obecní budovu, a protože nedokážeme využít veškerou výrobu pouze pro obecní budovy, rádi bychom to nabídli našim občanům, jak to máme udělat. A my samozřejmě tady na to bychom se v určitých projektech chtěli připravit. Já tady mám zmíněný 3 projekty, na kterých určitým způsobem participujeme. První z nich je obec Starovice, kde se vlastně snažíme vůbec připravit celou chytrou infrastrukturu, což bude vlastně první krok k tomu, aby jsme bezpečným a řekněme jednoduchým způsobem sdílení energie umožnili. To znamená, bavíme se tady o chytrých distribučních trafostanicích, o systémech pro lokální řízení, pro nějakou optimalizaci přetoků z fotovoltaických panelů, pro řízení zátěže na straně spotřeby a podobně. Dalším pilotem je pro nás obec Židlochovice a chytrá čtvrť Chytré Líchy, kde aktuálně připravujeme tačrovský projekt. Opět to zadání je poměrně vizionářské, to znamená dostat se do nějaké podoby až CO2 neutrální čtvrti, opět s integrací těchto nových smart prvků, a jedním vlastně z témat je i sdílení energie z nějakého velkého společného zdroje mezi jednotlivé obyvatele dané lokality. A pak tu máme zmíněnou i obec Hostětín, která zase přemýšlí trošku obráceným směrem, jak vlastně zajistit aspoň částečnou soběstačnost pro obec tím, že tam bude nějaký jeden společný zdroj pro obyvatele, a jaké jsou vlastně možnosti pro sdílení této energie.
To bude asi z mé strany všechno, co se aktuálně týká připravenosti provozovatele distribuční soustavy na trend, který tady přichází, a to jsou energetická společenství. Děkuji. Děkujeme mnohokrát. Je fajn, že jste tady zmínil i konkrétní projekty. My jsme před 14 dny v rámci prvního webináře mluvili právě o Židlochovicích, kde jim byla věnována speciální prezentace. A vlastně k tomu přesně mám doplňující otázky k těm projektům, které již existují. Vy jste tedy zmínil, že vidíte rostoucí poptávku právě ze strany obcí. Dá se tedy říct, že je to spíše tak, že oni aktivně tedy vyhledávají vás, abyste jim nějakým způsobem pomohli s nalezením toho řešení? Nebo je to spíš tak, že i vy aktivně se snažíte vyhledávat nějaké projekty, do kterých by bylo možno se zapojit? Jo, převážně je to tak, že ty ať už obce nebo i jednotliví developeři chodí vlastně s tou poptávkou za náma, ptají se, mám nápad, chci si tady dát ten společný zdroj, jak bych to mohl využívat. A my samozřejmě vždycky jim říkáme, musíme respektovat aktuální platnou legislativu, to znamená, dneska ještě nemáme tu možnost a nemáme tady ani ty nástroje pro to centrální vyhodnocování a podobně, ale připravuje se ta legislativa na národní úrovni, my se na to samozřejmě připravujeme tak, aby jsme to mohli co nejdříve umožnit, takže počkejme tady na tenhle krok a sdílení energie pak může začít. Přesně k tomu i vlastně směřovala moje další otázka, vzhledem k tomu, že se čeká na legislativní nastavení, tak jestli, jakmile tedy budeme mít nový energetický zákon, tak jestli tedy skutečně se dá očekávat, že tady ty projekty už začnou růst jako houby po dešti, abych použila nějaké kliše, že skutečně tedy se dá nějaká poptávka reálná už očekávat a čeká se tedy skutečně spíš na tu legislativu. Myslím si, že ano, nebo domnívám se, že to bude tenhle případ. Ve chvíli, kdy to legislativně bude umožněno, tak ta poptávka určitě bude a bude pak záležet o tom, jak rychle budeme umět připravit ty nástroje nezbytné právě pro vyhodnocování sdílení elektrické energie. Stejně tak, ale aby tady nastal nějaký razantní boom, který nebudeme umět zvládnout z hlediska připojitelnosti a podobě, proto by bylo dobré k tomu přistupovat koncepčním způsobem a trošičku komplexněji to vlastně řešit samotný rozvoj těchto energetických společenství a komunit. Jasně, děkuju. Ještě mám jednu otázku adresovanou vám a potom se možná právě se setem podobných otázek obrátím ještě na paní Warfy. Vy jste zmiňoval, že právě rozvoj energetických komunit přináší samozřejmě i nové příležitosti pro biznis, ale zajímalo by mě, jestli vnímáte třeba i nějakou výzvu do budoucna, že naopak v této oblasti vám může vznikat nějaká konkurence, protože prozatím distributoři zkrátka jsou přirozené monopoly, takže ta realita vypadá trošku jinak, než možná bude vypadat v budoucnosti. Jestli tohle to vnímáte jako něco, co se může dít? Je to určitě správná otázka. Teoreticky to určitě nastat může, ale znova zdůrazním. I ta evropská legislativa vlastně zdůrazňuje maximálně využít to sdílení skrze stávající distribuční soustavy, hledat pouze jednoduchý a řekněme i ekonomicky přístupný model pro to, aby jsme to těm našim zákazníkům mohli umožnit. A znovu říkám, naše zkušenosti s distribucí, rozvojem, provozem, monitoringem soustavy jsou na tak vysoké úrovni, že tohle vlastně našim zákazníkům můžeme poskytnout. Není proto bezpodmínečně nutné, aby to zákazníci dělali sami. Jasně, chápu. Ještě tedy dorazila v mezičase jedna otázka z publika psaná, takže to ještě taky je položím vám. Pan Ladislav Anděl se ptá, jestli se lze už nyní tedy technicky připravovat nebo připravit a nečekat na změnu legislativy. Jestli se lze technicky připravit, tak určitě, to je vlastně i to, co my v dnešních dnech děláme, to znamená, je to budování chytré infrastruktury, není to jenom o tom, že někam pak umístím smart meter, ale je to i o budování celkové infrastruktury pro sběr dat, komunikaci dat, zpracování těchto dat a nastavení dalších interních procesů, takže na to se samozřejmě připravujeme kontinuálně, nejenom pro potřeby samozřejmě energetických společenství, ale obecně pro veškeré nové činnosti na energetickém. Děkuju.
Já mám teď informaci, že už nemáme zde mezi námi paní překladatelku, takže když, ale věřím, že pokud teď zase na chvíli přepneme do angličtiny, tak publikum si s tím poradí. I will now switch back to English because I would have a few questions addressed to Mrs. Varfi, if she is still with us. Great. Because with Mr. Chytra, we talked about the Czech case. Now we are waiting for new legislative rules to be prepared and adopted so that the development of energy communities can really start in the Czech Republic. And that's also maybe a question on you, whether this is the case also in other European countries, that there are still some limits in terms of legislation that most of the countries are probably still waiting for the new legislative rules to be adopted. Is it right? Yes, sorry, I was muted. Yes, that is typically the case. You are not the only one to leave behind. I think there were concerns in France, particularly. I think they have implemented, but there are concerns about the interpretation. In Greece, hasn't been implemented yet. In Portugal, partly, in Lithuania, partly. So there are a lot of countries lagging behind this. I believe one comes from the fact that there is 2 years of implementation process, so they are taking the whole time. There are some countries who are very much advanced that they have already provisions in their national legislation, so of the energy communities, so nothing will change much with the new one. And some countries have problems of interpretation of certain provisions, therefore it entails a little bit of thinking before they transpose it at national level. Thank you. Mr. Chytra also mentioned several projects that already exist in the Czech Republic, even though they are, as I already said, limited by the lack of legislative rules. You also mentioned that some countries are already more prepared for development of energy communities, but could you maybe mention one or two really successful projects or models that can be used as the best practices or some lessons learned? Definitely, I would say the one that we have more information, at least from EDSO side, it's Entrance, it's called, in the Netherlands. They have a demo about how this kind of facilitation process between the DSOs and then the energy community is working. It's going now for several years. So if you will wish really to see and to have a look how this has been presented at national level from the Dutch perspective, I can share with you thereafter the whole package of information. This is the only one we know because we had a presentation from the people participating in this program, Entrance, just to say that we are opening the door for the energy communities. That's come across in a very different conference at European level. It is one of consumption, self-consumption renewable communities in Copenhagen. And they seem to actually be quite successful in the country. The only issue that they had, the only problem that they encounter is that by legislation, they don't have privileged tariffs. And it seems that they were looking for to have kind of a competitive tariffs in the market in order to also compete with the DSOs in terms of supply. But I think these are the two examples that it has come to my attention. But of course, I'm happy to share with you at least the Dutch program. Thanks a lot. That would be great. There was another question that we discussed with Mr. Chytra, and that's because he mentioned that there are some new business opportunities that the energy communities bring to the other players on the energy market. But on the other hand, my question was whether you are or the DSOs are not afraid that there also can be new competitors emerging on the market, whether this is something that can happen in the foreseeable future. No, definitely.
Definitely, there are some rules of competitiveness at European level that you have to respect whomever you are in the market, that's for sure. But nevertheless, I would say that was the first remark we made. If the energy communities will come and will play nicely, there might be a huge competition going on. And if the unbundling kind of criteria does not apply to them, definitely they will be very competitive in the market. And then if we have a lot of energy communities start to rise, it will be a real challenge. So that's why we put it emphasis that they need to be regulated and to play with the same rules or the same cards in the market. If they play differently, they have a big advantage. And then nevertheless, I would say, whether we want to accept or not, if the customers become more and more active and we will see a lot of energy, upcoming energy communities, it might be a real challenge, de facto real challenges for the DSOs, specifically in the countries where decentralization is quite remarkable. In the countries where there is, for instance, one DSO and managing the whole grid and demand, supply, and with a connection with the transmission system, I believe that it's more difficult to challenge. But when it's decentralized, for instance, that it's much more easy for the energy communities to step in and to be competitive in the market. I see. Thank you very much. Maybe the last question, because I've already asked about some existing projects, but in the future, is it possible to say whether you expect a development of energy community projects rather on a level of towns or villages, or maybe smaller like blocks of buildings, or even just a group of few family houses? Or do you think that some of these models will somehow prevail, or do you expect that it will be the whole range of projects in terms of structure and how big they are, etc.? Yeah, it's a bit difficult to predict, because from what we heard from the Commission, they're saying that we expect regulated communities to come, but they will very likely seeing that to happen in the developed countries when there is a sense of community in itself, like social countries, even Belgium included. When they have this sort of communities, cooperatives coming together, build something, challenge kind of the traditional way of doing things. And this is typical of the Protestant countries. When you challenge, you think ahead, and there is a business model in the head, and leave a kind of liberty and liberalism of the countries to do what they. In countries when the traditional way of thinking and operating and the trust between the market and the citizens is managed differently in the traditional way, it's very difficult to change this kind of thing. So from the Commission perspective, they will be much less in isolated cases, as you were saying, villages or specific household or buildings. But to be honest, from what I hear from our members in their specific countries, it's happening more and more that a bunch of people get together and then just opt for solar power for the whole neighborhood, and then they start really supplying, but also selling the energy to the others, and even to the DSOs themselves. It has been the case, at least in some countries, very often. So they were saying this will entail kind of a mentality that now we are allowed to do so. It looks fun. We can have control all over our energy consumption. They see that the bill decreases quite immensely. And if you have these financial kind of incentives, of course you will do it. And I think this is much cheaper for you as a citizen to opt for renewable energy than just to opt for a normal grid option. Sure. Thank you very much. We have a question. I guess it's addressed to you because it's in English. Yes. So the question is, what about self-consumption systems which are already intelligent and weather-driven, so they do not want to send no or very little surpluses from PV? Yeah.
Self-consumption energy communities are the most challenging ones, to be honest, because first, they are not foreseen. They are foreseen in one directive, renewable directive, but very briefly. So I think they have normally by legislation, they don't have a choice. They are most stringent governing kind of rules for them in order to build the system and to interact with the energy market players, including the DSOs. So if they don't want to send or to have this surplus to the PVs, they can, let's say, they have the discretion, but by law, not so much. So it's a matter for them to self-regulate whether in specific countries. I will come back to the fact that by the end of the day, everything will be regulated by national regulatory instruments. So if at your national law, that will be possible to leave them the discretion whether to do it or not, that will be fine. But usually by European legislation, as it stands today, they should actually send or communicate with the PV and surplus it to the PV. Okay, thank you very much. I will just check whether we have any more questions. It doesn't seem the case. Maybe I will now shortly switch back to Czech, and then maybe we'll come back to you with a few more questions. Ale teď ještě jsem se chtěla vrátit zpátky do češtiny a uvést na pravou míru informaci, že nemáme už tlumočení. Ještě, pokud se nemýlím, tak ještě pár minut ho budeme mít, takže kdyby ještě někdo potřeboval položit na poslední chvíli nějakou otázku pro paní Warfej a chtěl si to poslechnout v předkladu, tak je ještě poslední možnost a já už potom se s ní pravděpodobně rozloučím, protože další debata, myslím, už bude pokračovat hlavně v češtině. Ale mezi tím ještě položím otázku stejnou panu Chytrovi, na jakou jsem se teď ptala paní Warfej, a to je vlastně, jestli se dá takhle předem už říct, že očekáváte, že že zkrátka nějaký typ energetických společenství bude nejčastější nebo že bude vznikat nejpřirozeněji. Patrně odpovím asi velice stejně, jak odpovídala paní Marfie. Je to velmi těžko predikovat, spíš jsme otevřeni všem možnostem. Uvidíme pak na základě legislativy, jestli bude nějaká z variant preferovaná nebo ne. Ale skutečně jako nedokáže odhadnout, která z těch možností bude nejvíce preferovaná. Jasně. Zkrátka na to jsme narazili už v tom minulém webináři. Čekáme a uvidíme, jak to dopadne. Je to tak. Okay, so I was just waiting whether there will be some more questions for you, Mrs. Warfej, because I guess that the rest of the debate will be in the Czech language. So just in case that I guess you have something to do. So of course we are happy if you are able to stay with us. But from my side, it was all that I wanted to ask, and I really wanted to thank you very much. Because it was really interesting to see, because we have already had lots of debates here about the energy communities in the Czech Republic, but of course it's always very useful to see also some examples from other countries. So thank you very much. My pleasure. Thank you very much for your time. And unfortunately I cannot understand much, but I would be happy to attend more, and I will be happy to share with you what I discussed, the Dutch experience and program they have for the energy communities. Thank you very much. It will be great. You. And I believe that the organizers are able to share this with the audience. So thanks again. Have a nice day. Thank you. Bye. Goodbye. A vracím se teď zpátky a omlouvám se Jiřímu Beranovskému, že zatím jsme se nedostali k jeho prezentaci, ale přišlo mi nejprve praktičtější vypořádat ty otázky, které se týkaly čistě tedy distribuce elektřiny a distribučních sítí. A teď bychom se tedy mohli posunout dál k těm případovým studiím, které už jsem slibovala. A potom se tedy zpětně můžeme dostat ještě k otázkám, které se třeba mohou týkat i té distribuce, ale už bychom se soustředili na širší spektrum témat. Takže prosím o prezentaci. A vidíme ji dobře. A jo, super. Jo, děkuju za předání slova, tak snad vidíme dobře, tak to je dobře. Mm-hmm.
Čili já jsem si pro vás připravil dvě případové studie, které jsme zpracovávali pro naše klienty a pojďme se tady do toho pustit. Čili na úvod bych rád řekl v podstatě něco k energetickým společenstvím nebo k té energetické koncepci těch společenství, protože to jsme zrovna jedno těch společenství počítali. Pak se podíváme na energetickou bilanci a potřebu a spotřebu energie a nakonec tam mám právě dvě ty případové studie ekonomického hodnocení a ekologického hodnocení. Čili pojďme se do toho pustit. První, ta případovka se týká energetické koncepce tady tohoto energetického společenství, které je lokalizované v bytových jednotkách. Jedná se o území v Hradeckém kraji, to mohu říci, a jeho autorem je firma Noho, která Noho znamená maorský bydlet a tato firma právě se specializuje na kvalitativně vyšší energetická společenství, tak aby tvořili právě takovou komunitu a zároveň tam akcentuje takový ekologický dopad těchto společenství. Čili zaměřuje se potom v té své myšlence na komunitní energetiku a my jsme se tam potom soustředili na posouzení alternativních a obnovitelných zdrojů energie. Řešili jsme tam úroveň tepelných čerpadel, fotovoltaických elektráren napojených právě v těch bytových jednotkách a potom jsme zvažovali i kogenerační jednotku. Jinak pro představu ten model té budovy vypadá nějakým takovýmto způsobem. Každá z těch barev tam reprezentuje jiný prostup tepla, to znamená, to je potom pro stavebníky třeba věc, která je zajímavá. A z toho základního modelu pak vypadnou takováto čísla, která se týkají právě měrné potřeby tepla na vytápění, čili cílem hry bylo úvodu dostat ten bytový dům na co nejmenší měrnou potřebu tepla na vytápění a zároveň zkusit, zda se třeba i může zúčastnit programu podpor Nová zelená úsporám. Čili tady třeba z té tabulky je vidět, že ten projekt vypadá velmi pěkně. Jinak, co se týká konkrétních čísel, tak potřeba tepla na vytápění tady 50 kWh na metr čtvereční a rok, potom 500 kWh na metr čtvereční a rok se týká potřeby teplé vody. Vidíte, je tam uvažujeme i s elektřinou pro chlazení pro letní období a uvažujeme s průměrnou spotřebou zásuvkové elektřiny pro ty ostatní byty toho společenství ve výši 2,4 MWh za rok. Pojďme se podívat na tu energetickou potřebu, na ty energetické bilance. Tady na tomto grafu je vidět vlastně postupné naplňování těch energetických potřeb toho společenství. Čili ze spoda vidíme to tmavě modré teplo pro teplou vodu, následně je teplo pro vytápění, čili tam už se potom jsou vidět ty rozdíly mezi létem a zimou. Potom to červené, čili to je ta drobná spotřeba elektřiny pro chlazení v letních obdobích a na konci je tam potom ta ostatní elektřina, to žluté. Tak to potom vypadají grafy, které se týkají toho modelu využití fotovoltaických elektráren. Je tam nutné, když tak udělat vždy dva modely pro zimní a letní měsíce, čili vidíte, že v těch zimních měsících v tom zimním období, tak tam ta výroba je opravdu minimální a hlavní ta výroba elektřiny je v letních měsících. To znamená, tam potom vidíte ty červené špičky, které přesahují tu vlastní spotřebu. Čili tam se potom uvažuje o využití i baterií na akumulaci, čili zase je dobré udělat dva modely na zimní a letní týden a je tam vidět, že ta výroba také je v některých chvílích vyšší a je potřeba ji akumulovat. Ovšem ta dimenze té baterie není také nekonečná, dělá se tam potom takováto optimalizace toho úložiště. Čili na tomto grafu pak je
vidět, že při tom využití té fotovoltaiky, řekněme, která je na úrovni 75%, se dostaneme na tu utilizaci tého bateriového úložiště až na úroveň potom 95%, čili nemá smysl potom dělat to bateriové úložiště větší. Je to z toho důvodu, že vlastně ta potřeba toho domu se soustředí spíš na ty noční a večerní hodiny, kdežto ta výroba je právě v létě a ve dne. A nemusí se to vlastně časově překrývat právě s tou potřebou toho domu. Pojďme dále. Posuzovali jsme tady právě několik variant. Jedna z těch základních variant byla právě lokální distribuční síť a zemní plyn. Pak jsme uvažovali variantu s tepelným čerpadlem, zemním plynem, fotovoltaikou a tou LDSkou. Zvažovali jsme i kogenerační jednotku na zemní plyn a LDSku a potom fotovoltaickou elektrárnu zase v kombinaci s tepelným čerpadlem, zemním plynem, bateriemi a LDSkou. Jako nulovou variantu jsme volili právě zemní plyn a LDSku bez chlazení. Takhle potom vypadají ty grafy té utilizace, jednak využití té fotovoltaiky, využití plynu pro kotle a případně pro ty kogenerační jednotky a dodávku elektřiny ze sítě, která je nutná. Čili tady třeba v tom levém spodním rohu je vidět právě to využití té kogenerační jednotky, které se koncipuje hlavně potom do těch zimních měsíců a případně do těch přechodových období, jako je na jaře a na podzimí. A pojďme se podívat na tu ekonomiku, která asi nás zajímá ze všeho nejvíce. Tady tuto případovou studii, vzhledem k tomu, že tam neexistoval žádný počáteční stav, nejednalo se o rekonstrukci, jedná se tady o nový objekt, tak jsme posuzovali metodou vlastně celkových nákladů za dobu životnosti. A sčítali jsme tam celkové náklady, včetně investičních nákladů a uvažovali jsme životnost těch opatření minimálně na úrovni 15 let provozu. Čili ta zelená část těch grafek zaujímá ty investiční náklady a provozní náklady ukazují ta žlutá část. Co je tady vidět? Je tu vidět, že jsou tam akcentovány ty investičně ty varianty s fotovoltaikou a s bateriema, případně s tepelným čerpadlem, to znamená, to je ta varianta ze zhora druhá a ze spoda také druhá. Ty jsou investičně nejnáročnější. Ta varianta s kogenerační jednotkou, případně ty základní a nulové varianty, ty jsou na tom o něco lépe. Pokud se týká energetického pokrytí, čili z hlediska té energetické soběstačnosti, což toho klienta právě velmi zajímalo, tak to vidíme, jak to vypadá tímto způsobem. Samozřejmě ty nulové varianty ty pokrajou celou tu potřebu a spotřebu toho společenství a ty varianty kvalitnější, tak ty jsou energeticky úspornější a nemusí potom využívat tolik elektřiny ze sítě. To se potom projeví i na uhlíkové stopě, to je další věc, která právě toho klienta zajímala, že vlastně ta ekologie toho provozu je pro to společenství důležitá. Čili vidíte, že naopak potom ty nulové varianty, čili to je ta varianta nula a ta základní varianty, tady naopak jsou na tom hůře z hlediska té uhlíkové stopy. Zároveň je na tom trochu hůře ta prostřední varianta s kogenerační jednotkou, pokud by spotřebovávala zemní plyn běžný. Pokud by ovšem spotřebovávala třeba stlačovaný bioplyn, tak by naopak vypadala zase ekologicky docela pěkně. A vidíte potom, že ty varianty s tou fotovoltaikou, ať už na úrovni využití baterie nebo bez baterie, tak vychází potom ekologicky velmi pěkně. To znamená, ty emise CO2 jsou mnohem nižší. Pojďme dále. Další ta případová studie, kterou jsme uvažovali, to je vlastně
úvaha, že by se bytový dům s nějakými 100 bytovými jednotkami přesunul do lokální distribuční sítě, to znamená, jeho obyvatelé by se shodli na tom, že chtějí sjednotit ta odběrná místa a využívat toho, že mohou odebírat tu elektřinu dohromady a mít tedy lepší cenu na trhu. Případně mohou uvažovat i o tom, že pokud ten dům je třeba vytápěný tepelnými čerpadly, tak mohou samozřejmě využít i připojení těch tepelných čerpadel do toho systému odběru. Nicméně ta úvaha tady je jenom prozaická, je to na úrovni těch 2,4 MWh za rok. Případně lze uvažovat i o nižší té spotřebě elektřiny na tu bytovou jednotku. Uvažujeme tady sazbu D02, kterou potom porovnáváme s alternativami. A je tady potřeba říci, že v podstatě takováto společenství, která by do budoucnosti vznikala a sjednotila si ta odběrná místa, tak mohou využívat v podstatě toho, že se sníží soudobost využití toho instalovaného, respektive toho potřebného příkonu. Tadyhle ta tabulka ukazuje právě ten koeficient beta, což je vlastně ta informativní hodnota činitele náročnosti pro bytové domy. Čili vidíte, že od nějakých 2 bytů ve skupině až do nějakých 34 bytů ve skupině jsme schopni potom snížit tu soudobost až třeba na nějakých 30%. To znamená, uvažuje se v tom, že ta soudobost bude v tom společenství mnohem nižší. Toho se potom využívá právě při připojení té lokální distribuční sítě a jsme schopni tam třeba uvažovat, že bychom ze sazby D02 přešli na sazbu třeba C02 podnikatelský maloodběr a potom by následně to společenství mohlo čerpat ty výhody toho společného odběru a té nižší spotřeby. Další tou variantou je, že by ta LDS byla založená na tom, že by odebírala vlastně velkoobchodní odběr, ovšem musela by si potom nainstalovat vlastní distribuční síť, vlastní trafostanici, což je věc, která je investičně potom náročnější, čili vidíte, že tady ten poslední sloupeček vychází se zápornou úsporou. Naopak ta úspora u toho přechodu na tu sazbu C02 vychází kolem 40 tisíc korun. Co z toho plyne, nebo jaký je takový závěr z těchto úvah? Jde o to, že ta myšlenka sjednocovat ty bytové jednotky do těch lokálních distribučních sítí a do budoucna v podstatě využívat třeba i možnosti nabízené flexibility, v případě třeba, že si ten bytový dům zainvestuje fotovoltaickou elektrárnu s bateriovým systémem, tak do budoucna to dává smysl. Otázkou je, jestli za současné legislativy to třeba ekonomicky smysl dává, zatím to vypadá, že je to tak hodně na hraně, protože musí se tam 100% shodnout těch 100 bytových jednotek například na tom, že přejdou všichni dohromady k tomu jednomu dodavateli, to znamená v případě, že by tam nenastala ta 100% shoda, tak by se nám navyšovaly i investice do toho připojení té lokální distribuční sítě, protože bychom museli napojit vlastně třeba 90% těch účastníků a pro 10 by musela zůstat ten stávající stav. Čili závisí tam potom i na té budoucnosti, kterou nám připraví legislativa. Z ní bude potom vyplývat i nabídka obchodníků, bude tam záviset potom i třeba na té vlastní výrobě fotovoltaických elektráren, která třeba bude instalovaná tady v tom bytovém domě a velikosti toho bateriového úložiště, čili takové té možnosti využití pro tu flexibilitu. To je za mě všechno. Já vám děkuji za pozornost a jsem otevřen pro případné dotazy. Prima, děkujeme moc. Já myslím, že dotazy určitě budou. Minimálně, já jich mám
přichystáno několik a věřím, že dorazí ještě i nějaké z publika. A já přemýšlím, kterou otázkou začít. Možná začnu tou, která mě napadla bezprostředně při prohlížení těch slajdů, které se týkají třeba investiční náročnosti a těch provozních nákladů. Když bychom o tom uvažovali z praktického hlediska, nějaké konkrétní teoretické energetické komunity nebo bytového domu, kohokoliv, kdo by chtěl nějakým způsobem investovat do ekologizace, ale třeba i ekonomičtějšího provozu. Jestli má smysl pouštět se do toho teď, anebo jestli se dá věřit, že třeba během několika let budou na trhu třeba i nové technologie, nebo ty, které nyní existují, budou třeba levnější, že třeba má smysl ještě pár let počkat. Je to čistě taková kupecká otázka. Já se domnívám, že být připraven, že to je věc, která je důležitá, té kvalitní přípravy není nikdy dost. Myslím, že to dává smysl i z hlediska těch společenství, třeba které ještě neprovedly žádnou rekonstrukci toho domu a uvažují třeba o těch rekonstrukcích, třeba i na úrovni stavebních konstrukcí nebo třeba výměny oken a podobně. A pokud třeba to společenství má, řekněme, třeba volné plochy na střeše a je tam jakási elementární ochota těch obyvatel jít do nových věcí, tak si myslím, že to smysl dává. Minimálně mně přijde dobré, že my Češi jsme takový inovativní národ a třeba co se týká té flexibility, tak v tom asi, to mě možná potvrdí kolegové, třeba pan Scholz nebo pan Chytra, že se třeba v té flexibilitě nejvíc asi angažuje Francie. A mně se třeba obecně líbí, že na začátku minulého století jsme jako Češi byli mnohem inovativnější třeba než jsme dneska. Čili možná, že to bude taková, takový jakoby příslip do budoucna, že bychom mohli být i v té Evropě takovým prvním, nebo prvními mezi tím, jak ukázat třeba, že ta využití flexibility anebo právě třeba těch lokálních distribučních sítí v té komunitní energetice dává smysl. Děkuju. Tím jste mi vlastně nahrál i na dvě otázky, kterými zpátky vtáhneme do debaty právě třeba i pana Chytru. A to je, že jsem se ještě chtěla možná trochu víc do detailu zeptat, jak se právě do budoucna díváte na tu spolupráci energetických společenství právě s distributorem elektřiny, jestli v téhle oblasti, protože my jsme tedy zatím mluvili o tom z toho pohledu distributorů, že to má zkrátka své příležitosti i svá úskalí, ale jestli se dá tedy říct, že pro ta energetická společenství je to čistě v podstatě nějaká příležitost, která se před nimi otevírá. A potom právě jsem ráda, že jste i zmínil právě třeba případ Francie, protože já se pak hned obrátím na pana Chytru s otázkou, jestli vy, jako tedy český provozovatel distribuční soustavy, čerpáte konkrétně nějaké příklady ze zahraničí. Já vím, že vy jste říkal, že čerpáte z know-how celé vaší skupiny, ale jestli se dá zmínit něco konkrétního, co vás třeba v zahraničí inspiruje. Ale nejdřív tedy poprosím pana Beranovského. Jo, já se přiznám, že jsem se trochu zamyslel a nechytil jsem úplně otázku. No, ona byla totiž otázky. Ona byla totiž taková jako hodně široce položena. Vlastně můžeme se jako zeptat velice obecně, pokud se týče zkrátka spolupráce nebo komunikace mezi energetickým společenstvím a provozovatelem distribuční soustavy, jestli vy jakoby ze své expertní pozice očekáváte, že to tam bude spíš drhnout, anebo že se tam otevírají spíš příležitosti pro nová partnerství? No, vy jste se na to odpověděla sama trochu. Ono, otevírají se tam obrovské příležitosti. U budov, kde třeba opravdu se třeba topí tepelnými čerpadly, mají ten potenciál na bateriové úložiště, na fotovoltaiku, jsou tam inovativní lidé v tom společenství, tak tam myslím, že je do jisté míry pole neorané. Tím, že pokud se třeba ta flexibilita bude potom, řekněme, dostávat i třeba na úroveň běžných spotřebičů těch domácností,
dám příklad, že ten distributor bude schopen třeba zapínat pračku a myčku v nějakém nízkém tarifu na dálku třeba, tak i to může být docela zajímavé, jak pro toho klienta, kdy se mu ta myčka nebo pračka zapne prostě v době nejlevnějšího tarifu a přitom bude mít tu možnost třeba vyprat nebo vysušit sušičkou hned za vyšší cenu. Čili příležitostí je tam spousta. Na druhou stranu, jako my Češi jsme nějak poslední dobou, mi přijde obecně nějaký konzervativní a těžko se prostě přesvědčujeme do novinek. No, čili zrovna na úrovni těch společenství nebo bytových družstev si myslím, že tam prostě pracují proti tomu právě tyto nálady, že lidé jsou rádi v tom svém takovém jako hnízdečku a nechtějí zkoušet nic nového. Možná mě pan Chytra doplní, třeba má lepší zkušenosti než já. Přemýšlím, určitě bych vás mohl doplnit, ale mě spíš asi zaujalo to, co říkala tady paní moderátorka, jestli můžu uvést nějaký vlastně konkrétní případ, to znamená od někoho ze zahraničí právě pro inspiraci. Přiznám se, teďka takhle rychle mě napadá právě pilotní projekt ze Švédska, kde oni přece jenom ještě i nějakou svou specifickou geografickou polohou mají plnou vesnic, řekněme, velmi vzdálených od nějaké hlavní rozvodny a podobně. To znamená, oni se často setkávají s řekněme mini ostrovy, kde se ta komunita přímo nabízí, to znamená v blízkosti vybudovat nějaký lokální zdroj, propojit ho ideálně do té obce a případně řešit nějaké přetoky. To, co jsem chtěl ale ještě na tom ukázat, je nejenom z hlediska zajištění technického, že umíme tu technologii postavit a propojit výrobu se spotřebou, ale oni se i velmi zaměřují vlastně na celou oblast IT digitalizace a tvorbu platform, tak, aby opravdu maximálně usnadnili každý komunitě, každé vesnici, každému zákazníkovi ten přístup na trh, abych mohl tu energii v podstatě jednoduše prodat, sdílet, někomu nabídnout. A stejně tak mají vlastně IT digitální nástroje pro nějakou optimalizaci z hlediska připojitelnosti, sdílení rezervovaného příkonu a podobně. To znamená, je to mnohem více propracovaný komplexní systém. Z tohohle bychom si určitě inspiraci brát mohli a jinak musím říct, že mě velmi příjemně překvapilo to, co zmiňuje pan Beranovský, že by my jako Češi jsme měli být trošku odvážnější v tom a být zase v čele těch inovací, to by byla velice dobrá představa. Souhlasím s ní. To je fajn. Teď mám opět několik otázek, které mohou směřovat na vás oba. Bude to možná trošičku skákání z jednoho soudku do druhého, ale pokusím se, aby to nebylo příliš chaotické. Ale chci právě reagovat na některé věci, které tady už zazněly, třeba i v těch předchozích blocích. A jedna z nich je právě otázka nějakého uživatelského komfortu. Protože když se tady už před několika lety začalo mluvit o aktivních zákaznících a o poskytování flexibility, reakci na straně spotřeby a tak dál, tak na každé debatě o energetice vždycky zazněl ten jako ikonický příklad maminky, která prostě bude mít problém s tím, že si nemůže pustit tu pračku ve chvíli, kdy si ji prostě potřebuje pustit nebo si fénovat vlasy, když potřebuje, to vždycky někdo z pánů se zvednul a řekl, já si nedokážu představit, že moje manželka by na něco takového přistoupila. Ale zajímalo by mě, jestli potom reálně, jestli jednak vy ze svého pohledu vidíte, že je tady, nebo i s tím, jak se o těch tématech více mluví, jestli vzniká nějaká větší ochota být flexibilní v tom způsobu, jakým spotřebováváme elektřinu a zároveň, jestli jsou vlastně i způsoby, jak to udělat tak, aby to ten spotřebitel v tom běžném životě zase tolik nepocítil, aby skutečně ta regulace probíhala na těch spotřebičích, u kterých si toho člověk, pokud se na to specificky jako nezaměřuje, tak nechci, že si to úplně nevšimne, ale v podstatě to nějak nezasahuje jeho života. Poprosím třeba pana Chytru, jestli by mohl začít. Určitě zase je to zajímavá otázka, velmi komplexní, velmi široká. Ta úvodní věta nebo premisa, to, že budu někdy omezený zrovna, když potřebuju zapnout pračku a někdo mě bude blokovat, protože se to soustavě nehodí, odpověděl bych na to asi tak, že flexibilitu bude poskytovat ten, kdo si ji zrovna může dovolit poskytovat.
pokud prostě vím, že potřebuji v tuhle dobu prát nebo nahřívat boiler, tak samozřejmě nebudu tak dynamický a nebudu tu flexibilitu nabízet. Obráceně, typický příklad s elektromobilem, pokud vím, že přijedu dom a s autem pojedu až druhý den ráno, tak tu flexibilitu nabídnout můžu. A je mi vlastně jedno, jestli auto nabíjím v 10, o půlnoci, ve 2 ráno, takže si tu flexibilitu můžu dovolit. Stejně tak ta druhá část otázky s tím, jak to udělat tak, aby to zákazník nepoznal. Tam zase bude důležitá míra určité automatizace a digitalizace. Budou přicházet spotřebiče nové generace, je tady IoT, průmysl 4.0 a podobně, takže bych se vůbec nebál, že ten technický pokrok v tom pokročí natolik, že ta automatizace tohle umožní, řekněme, zcela bezproblémově pro toho zákazníka. Jasně. Možná, že to pan Chytra zodpověděl celé, tak se jen zeptám pro jistotu, jestli k tomu chcete něco doplnit. Jo, on to v podstatě zodpověděl celé, ale mě tady ještě napadla jedna myšlenka trochu navíc, taková nad rámec. Jde o to, že my jsme trošku takový jako zhýčkaný tou relativně nízkou cenou té elektřiny. A my si neuvědomujeme, že jedna kilowatthodina té elektřiny je poměrně hodně služeb. Třeba na jednu kilowatthodinu můžete pouštět svůj notebook, který používáme dneska skoro všichni, asi až 14 hodin. To znamená, my za cenu třeba 5 korun za kilowatthodinu v sazbě D02 dostáváme obrovské množství služeb a jsme tak trochu nevděční k tomu. Čili já si myslím, že do budoucna třeba nám i možná prospěje, že ta kilowatthodina bude možná dražší a budeme s ní víc vážit a to znamená potom i nabídneme v té budoucnosti větší ten profil pro tu flexibilitu a podobně. Kromě toho dorůstá nám tady mladá generace mileniálů, kteří prostě jsou zařízení na to, že chtějí fungovat zeleně, to znamená pro ně je to i jakýsi druh životního stylu, na rozdíl od nás old schoolů, čili prostě ono je to dobré, prostě šetřit tou energii nebo nabídnout třeba tu flexibilitu, když zrovna nepotřebuju tu elektřinu teď hned a na paprice, jak se říká, takže je to taková jako filozofická úvaha do budoucna. Děkuji moc oběma za odpověď. A dostávám se k další otázce. Ta trošku vychází právě z těch různých variant, které jsme viděli v té prezentaci pana Beranovského. A tam vlastně tedy v jedné z těch variant, nebo vlastně ve dvou, pokud se nemýlím, tam byla zahrnutá tedy baterie. Tím se tedy dostávám k otázce ukládání elektřiny nebo obecně ukládání energie, kde v dnešní době troufám si říct, že ta baterka je možná to první nejvíce představitelné, co spoustu lidí napadne. Ale zajímalo by mě, jestli v případě právě budoucích energetických společenství nebo třeba jen společenství vlastníků jednotek, které zkrátka si bude chtít lépe zařídit svůj bytový dům, tak jestli se nabízejí třeba i nějaké novější technologie už dnes pro ukládání energie, které by stály za zvážení. Tady začnu tedy panem Beranovským s tou odpovědí. Jo, děkuju. A mě možná potom pan Petr třeba doplní nějakou úvahou z praxe. Kromě těch baterií samozřejmě tady vystává možnost využití vodíku jako energetického nosiče, to znamená ukládání těch přebytků třeba z té fotovoltaiky do vodíku a následné využití té energie z toho vodíku pomocí palivových článků, tak to je věc, která se nabízí a která pravděpodobně bude fungovat možná dřív, než si myslíme, že by to fungovat dokonce mohlo, protože než se třeba vytvoří nějaké dlouhé sítě toho vodíku, tak to bude ještě chvilku trvat, ale právě třeba v těch lokálních společenstvích, kde lze natáhnout ty trubky třeba v té dané lokalitě, tak to určitě je věc, která je zajímavá. Co je dál možná zajímavé, že sice ta transformace nebo ty transformační náklady na to dostání těch přebytků do vodíku a zpátky jsou šílené. Je to, řekněme, tam a zpátky nějakých 60-70%, když jsme si to se studenty třeba na vysoké škole počítali,
Nicméně furt je to mnohem více, než když třeba ukládáte tu energii do biomasy, kde když si vezmu třeba jeden hektar nějaké půdy, třeba brownfieldu, tak buď to tam můžu zasadit rychle rostoucí biomasu, anebo to mohu třeba pokrýt fotovoltaickými panely, tak ta výtěžnost těch fotovoltaických panelů je 20 až 25 krát vyšší než u té biomasy. A i když tam teda provedu ten strašný transfer do vodíku a zpátky, tak furt z toho dostanu mnohonásobně více energie, než třeba, když bych to využil pro tu biomasu. Čili ten potenciál právě zrovna na úrovni těch fotovoltaik a toho vodíku si myslím, že je velmi rozumný. Děkuju moc. Chce to pan Chytra nějak doplnit? Přemýšlím, jestli to vůbec se dá něčím doplnit. Myslím, že ta myšlenka byla velice správná. Obecně vlastně ukládání energie bude velké a významné téma v nadcházejících letech. Typicky se nabízí ta možnost power to gas, ať už ten gas bude vlastně nějaký biometan, anebo to, co tady zmiňoval pan Beranovský vodík. Ale to nám zase asi odpoví budoucnost. Jasně. Ona dorazila v mezičase ještě jedna otázka od diváků, která se týká právě akumulace. Pan Pavel Reichert se ptá, dobrý den, k té akumulaci mě ještě napadá, že lze vytvořit jakousi virtuální baterii. To znamená, že své přebytky pošlu do sítě, nicméně je evidováno, kolik energie jsem tam poslal, až budu potřebovat, mohu ji zase čerpat zpět. Bez prodeje a nákupu, pouze na základě měření a evidence. Šlo by to? Díky moc za odpověď. Tak, chcete se toho chopit, pane Chytro, jako první? Asi můžu, pokud mě paměť neklame, tak mám pocit, že produkt virtuální baterie už vlastně na trhu existuje. Nabízí to dokonce kolegové ze skupiny od obchodníka, to znamená E.ON Energie. Takže určitě takovýhle myšlenky jsou, vždycky ale právě záleží na té technické realizovatelnosti. Určitě bychom nechtěli, a to teď říkám celé otevřeně, aby právě distribuční soustava fungovala jakýsi akumulátor této energie, to znamená musí zatím být vždycky i to fyzikální rácio. To mě asi k tomu takhle napadá. Jasně, chápu. Případně nějaké doplnění ještě od pana Beranovského? Já bych to možná doplnil s dovolením. Jde o to, že si uvědomit, že ta virtuální baterie nefunguje zadarmo, že ta regulace v té síti je tvořena zejména těmi točivými stroji, které fungují. A já třeba, když mi na moji fotovoltaiku posvítí sluníčko a teďka nebude kam tu elektřinu prostě uložit, tak prostě se mi v té síti někde budou muset cepnout třeba dlouhé stráně a tu elektřinu akumulovat do té vody na těch dlouhých stráních. To znamená, já tím transferem způsobím dokonce dvakrát takovou ztrátu energie, než kdybych to využil v té dané lokalitě. Protože já cepnu ty dlouhé stráně, a ty dlouhé stráně zase jednou tu elektřinu pustí do té sítě. To znamená, je tam dokonce paradoxně třeba ten dvojnásobek těch nákladů na ty ztráty. A teď jenom tak jako obrazně se snažím vysvětlit to, že ta virtuální baterie prostě není zadarmo. Je prostě buď to na úrovni flexibility, musím někam tu elektřinu umístit. Pokud se mi to nepovede, musím zaregulovat ty rychlé elektrárny, které jsou schopny reagovat, třeba ty na zemní plyn, jsou schopny stáhnout výkon rychle, anebo musím pustit právě ty dlouhé stráně a někam to uložit. Tolik té otázce. Děkuju moc oběma opět. A blížíme se ke konci naší debaty. Já bych ještě na každého z vás měla specifickou otázku. Uvidíme, jestli dorazí ještě nějaká z publika. Ale když se dostanu, a to se ptám tedy pana Chytry, vracíme se opět tedy k distribuční soustavě, respektive obecně bezpečnosti celé elektrizační soustavy. Paní Varfy tady zmiňovala jedno z těch rizik, které souvisí právě i s digitalizací, a to je kyberbezpečnost. A myslím, že tohle je také věc, která se často ozývá v debatách, které souvisí právě s modernizací energetického systému, s decentralizací, digitalizací, jestli zkrátka nemůže dojít k tomu, že ta naše soustava bude potom náchylnější
k nějakým útokům. Ostatně vzniknul o tom už velice úspěšný román Blackout, který právě uvažuje, že by došlo v podstatě skrze domácnosti k nějakému útoku na soustavu. Tak jakým způsobem se na to díváte vy z pozice distributora? Přemýšlím, jak na to co nejlépe odpovědět. Stát se to samozřejmě může, ale snažíme se vlastně ve všech tady těchto projektech s budováním chytré infrastruktury, sběrem dat a podobně připravit na to, aby jsme tomu samozřejmě maximálně předcházeli, a to z hlediska nějaké cyber security a podobně. Hrozbu asi neodstraníme nikdy, ale můžeme samozřejmě dělat maximum pro to, aby jsme tyto zkušenosti pak využili v běžném provozu a připravili se na to. To je asi to, co k tomu můžu říct. Děkuju. Je to poměrně očekávatelná odpověď ohledně kyberbezpečnosti, protože ono potom už člověk by se dostával do nějakých věcí, které buď nemůže říct, anebo jsou tak technicky složité, že by přitom všichni usnuli. Takže díky za tuhle stručnou odpověď. A moje otázka na pana Beranovského, to zase míří úplně jiným směrem a je zase taková praktická z pohledu nejenom energetických společenství, ale v podstatě kohokoliv, kdo chce jít do nějakého projektu, prostřednictvím kterého buď dosáhne energetických úspor, nebo se zkrátka zjistí, který třeba druh obnovitelného zdroje je pro něho nejvhodnější. Jak vlastně třeba velkou náročnost, ať už finanční nebo časovou, právě může pro energetická společenství představovat to, že si budou muset nechat zpracovat nějaké studie, jestli se dá očekávat, že na to budou mít i dostatečné finanční prostředky, třeba nějakou podporu z dotačních programů, a jak vlastně důležitou součást celé té problematiky to představuje. Předpokládám, že z vašeho pohledu poměrně důležitou. Určitě ta předprojektová příprava je velmi důležitá, protože je potřeba tam právě propočítat ty různé možnosti a varianty, které přicházejí v tom daném konkrétním případě do úvahy. Co je tam možná pozitivní, že jednak jsou tam připraveny nějaké peníze Evropské unie právě v rámci těch Green Deal a podobně. A kromě toho i České ministerstvo potažmo v rámci těch programů podpory, jako je Nová zelená úsporám nebo SFŽP a podobně, se tam připravují nějaké peníze do té předprojektové přípravy, čili v rámci těch asociací, které třeba jsou na úrovni Centra pasivního domu nebo České rady pro šetrné budovy, tak tam jsme v kontaktu s těmi ministerstvy a snažíme se nějakým způsobem inspirovat tímto směrem. Děkuju. Ještě mě vlastně napadá doplňující otázka, protože vlastně v tomhle kontextu jsme mluvili spíše tedy o té projektové přípravě předtím, než se začne něco dít, nebo na úplném začátku, ale jsou potom i v průběhu existence toho samotného projektu, nebo zkrátka v průběhu fungování toho budoucího energetického společenství vlastně nějaké analytické služby, které jakoby přijdou vhod těm lidem, protože pravděpodobně můžou i v průběhu toho provozu narazit na nějaké výzvy nebo snažit se hledat větší efektivitu někde? Samozřejmě ten projekt, když se dobře naplánuje a dobře se zrealizuje, tak funguje nějakým způsobem. Je fakt, že pravděpodobně na to ten trh bude reagovat, a to mě možná doplní i pan Chytrá. Dám příklad, pokud třeba dneska začnu slučovat ty elektroměry nějakým způsobem a dělat LDSky, tak logicky těm distributorům tam vypadnou peníze, protože se někde musí ušetřit a pak bude logický tlak těch distributorů na energetický regulační úřad, aby třeba zvednul právě třeba ty distribuční poplatky, čili na to třeba ta společenství reagovat budou muset. Zároveň tam budou zase z těch distribuček anebo z těch obchodníků nějaké peníze do plusu právě na tu realizaci té flexibility, čili z toho zase mohou právě ta společenství a ty komunity profitovat. To znamená, určitě tam nějaké poradenství asi bude účelné a užitečné. Možná mě právě pan Chytra doplní, protože já nejsem tady zase v té oblasti tak kovaný té distribuční části.
Určitě to můžu nějakým způsobem doplnit. Ta otázka vlastně byla, pokud by se tady začaly plošně ty jednotlivá sběrná místa v rámci třeba SVJček združovat pod jedno odběrné místo, jaký to bude mít ten dopad. Zase my bychom rádi víceméně vyhověli ty evropské legislativy, která říká zachovat to postavení toho zákazníka a umožnit jim i tak to sdílení energie. To znamená, to je asi pro nás případ, který my bychom chtěli umožnit a který se nám zdá z pohledu toho trhu optimální. Asi tak. Prima. Děkuju moc vám oběma. A vzhledem k tomu, že ještě tady naposledy zkontroluji, ale nedorazily nám žádné další otázky, tak bych vám tedy ráda poděkovala za celou debatu a za zajímavé i velice konkrétní informace a příklady z již existujících projektů, které myslím můžou být to, co je vlastně nejvíc inspirativní, když člověk vidí, že něco už skutečně funguje. Takže mnohokrát děkuji vám oběma. A děkuji samozřejmě také expertní skupině Frank Bold, která celý dnešní webinář uspořádala a podařilo se jí opět pozvat velice zajímavé řečníky, kteří měli co říct k různým aspektům toho, co znamená energetická společenství, která se snad již brzy začnou objevovat i v České republice. Jak jsem již naznačovala, tak tohle je teprve druhý ze série webinářů, budou samozřejmě další díly, které by se měly věnovat dalším specifickým otázkám, jako je například financování projektů bez dotací nebo otázce energetických úspor, které jsme se tady zatím spíše jen dotýkali, ale vlastně jsme se na ní přímo nezaměřovali, takže to určitě bude také zajímavé. A v tuto chvíli samozřejmě děkuji také všem partnerům této akce. Jak jsem již zmiňovala, celý ten cyklus webinářů je realizován z dotací ze státního rozpočtu v rámci státního programu na podporu úspor energie na období 2017 až 2021, program Efekt 2. A partnery debaty byly také Česká rada pro šetrné budovy a společnost EcoVat. Jak jsem už zmínila, budete si moct přečíst něco na Solárních novinkách a serveru TZB Info, kteří jsou mediálními partnery debaty. A jak jsem již také několikrát říkala, k dispozici bude záznam z konference i prezentace všech přednášejících, takže se můžete vrátit k věcem, které vás zaujaly. A nezbývá mi tedy už než poděkovat také vám, divákům. Jsem ráda, že i do těchto odpoledních hodin celá řada z vás s námi vydržela. A doufám, že jste se dozvěděli nějaké zajímavé věci, že jste se inspirovali. A budu se těšit zase na příště. Naschledanou. Díky moc a hezké odpoledne.